Zdravím diváky a vítejte u nového let's playe, vlastně ne u nového, u druhého dílu let's play a tady jsem si jednak dělal trošku. Hrál jsem offscreen a trošku jsem něco dělal, ale teď mi všechno zmizelo. Jo. Tak já to střihnu. Počkejte. Tak, jsem zpět a vlastně neměl jsem tam instalovaný Optifine, tak tady to vidíte, jak se kraftí láva, to mě ukáže, ale jak se kraftí dispenser dřevo, nebo ne, nedrov, ne, dřevo, jo, dobrý. Funguje to. Si mám všechno dobrý. A to by šlo. Tak. Jak jsem říkal, hrál jsem offscreen. A protože jsem hrál offscreen, tak jsem si něco natěžil. Natěžil jsem si copper ingot, refinite iron. A trošku si to poopravil tam nahoře, asi to jsem měl i v minulém díle. Udělal jsem si doly a kutal jsem, až jsem narazil takhle na jeskyňku, profi, že jo. A potom jsem si teda ještě začal jedny doly. No, potom jsem se šel dolů, potom jsem tady, myslím, že začal ještě jedny doly. Ale ne, tady by byl snad konec. Tady jsem všechno vytěžil. No a dneska si ukážeme, co tady ještě víc je. A vykutáme si to. I když asi já nemám meč, já to nebudu riskovat, já prostě si dojdu pro meč. Prostě celý offscreen jsem jako jenom těžil. No, moc těžil, ne no, jako. Tady jsem nějak nedýpí. Tak. Nevím, jestli natáčím. Jsem podíval. Já už natáčím se, když. No, tak jak jsem říkal, upravil jsem si to tady. Tady nevím, jestli jsem si. Jo, tím. Toho si nemůžete všímat. Tak já si podívám. Se dělá už první. Tak já už tady trošku kabelí mám. Kopr. No jo, já pracoval o to a o offscreen. A o offscreen jsem tady i něco dodělal. Já o offscreen jsem si tady udělal teprve jenom ten východ. Tady plánuji slunečnou elektrárnu. A nevím, kolik bude příchod kabelu. Dobrý, zavřel jsem to. Trošku jsem to laguje, takže jsem mohl náladit. Já bych se teda podíval, jak se kraftí to sranu. Gold kabel, no jasně, určitě, pěte to na mě. Určitě takhle. Drahý věci budu potřebovávat na tady to. To určitě. Tvorala. Bedbox je taky, v tom se taky skoro možná elektřina, že jo? Ale je tam jenom 10 000. Bedbox se dělá.
Ropa. Chtěl bych se i podívat, jak se kraftí. Co to je? Ty vole, co to je? Co to je? Co to je? Tady ty dvě věci, ty vole. Nevím, čemu to je. Abych se podívala, jak se kraftí. Má oblíbená věc. Jménem Jetpack. Tak fajn. Hop. Jak se kraftí honem. No tyjo, to je drahý. To už bych radši. No to jako 8 dynamitů. Klidně i dál, no. A tady to se vykraftí jak? To jen taky pro boha. Jak se kraftí pila? Iron, electric, obvod, redstone. Tak jo, dám se na vytváření asi drillu. Ne. Tak jak si dělá obyčejný? To si děláte prdel. No, protože jsem to koupil dvakrát pak. No a chtěl jsem, co jsem to chtěl. Omlouvám se, nevím, jestli natáčím, ale určitě se vám musím omluvit. On tady někdo přišel a museli jsme ho uklízet, takže jsme tady nebyli 2 hodiny vlastně. 2 hodiny jsem čekal, než jsem mohl se najít hrát. Což mě štve, no a já jsem se chtěl podívat na tu baterii. Jak se kraftí. Tak fajn, on se fakt nasral. Furt to stopí na mě, furt někdo přichází. Furt mě to sere. No, kreper, to mi je tak platný, jak se děláš? To mi to nepoví. Ty vole, já chci vědět, jak se dělá! Prostě kdo mi poví, jak se dělá baterie? No ale, to stačilo i jemně. Tak fajn. Už navrátíš? Jo, pořád mi, ale. Nebyle. Když furt někdo přichází, já se můžu úplně posrat. Tak je, jak se dělá ten... No super, 1 baterie. Tady to. Tak mi můžu úplně vylízat prdele, ale mě to je jedno, ty vole. Už je vylízaných prdelí, já jsem tak nasranej. No ty vole, jak se teď dělá ta baterie. Ty vole. Tak, fajn. Kurva do prdele, já jsem si nevzal. No do prdele, já nemám redstone. To vážně omlouvám se na to, že jsem sprostý, ale vážně, jako fakt. Já nemůžu sníst, jakože... Nemám. Já se můžu potrat, ty vole. Tak fajn, vyrobím si Iron Pickaxe, půjdu těžit, vyrobím si ještě jeden Iron Match. To jsi to urobil! Já jsem to urobil! A urobím si ještě trošičky. Dobrá. Pšíbide. Ty vole.
Ty král. Já už nemám dřevo. No a jsem v prči. Neví nikdo, jak se kraftí dřevo. Doufám, že se dá vykraftit. Ty bo. Já už se můžu úplně posrat. Že nefunguje. K čemu je noc? Jdu spát. Už je vylízaný prdeli. A jdu. Z čistů na to jdu si posekat stromy. Pak už mě to sere. Nemám ani jednu docela. Tak tady to se asi bude jmenovat Let's Play u největší. No ty vole, já si nemůžu jak vykraftit sekyrku. Jsem musel poslat. To jsem měl teprve a tím zavykutený dřevo. No hej, uvolní. Já nevím, co bych říkal. Já si teda urobím tyčky. Udělám si ještě jeden pickaxe. Ale potom už na to vážně sedu. Vážně sedu. Udělám si ještě jeden kamenný pickaxe, aby to nebylo málo. Teď já mám kameny tady. Já se můžu poslat. Tak, fajn. A 10, doufám, že už jsme na nic nezapomněli. Jo. Tyvo, na co já vůbec hraju? Že jsem dlouho neviděl. Vážně, promiňte, já si dám easy, protože vážně já jsem srabí. Víš, easy překutání. No, tam na jedno creeper svou jsem v prdeli. Tak fajn, jsem vystrojený jako na výpravu. Dneska jsem bude jenom těžit. Kurva, já nemám zvýšený limit. Limit. Ticho. Nevím, jak už dlouho natáčím. Čau.